Pozor. Super, to bylo pěkné. Udělejte si nám pořádek už! Pozor! Thank you.
A jeď, jeď! Ale už aspoň trošku střela to byla. Čtvrtá minuta. Co? Třetá ta čtvrtá už je. Co to je za chvíštak? No to zvuk upadají. A posun, dejte kola ještě. Co to je ten náš? Který? Ten, co ty tam byl
tomu balonu. Tak malé něco chude. Ej, stará, už je galís.